Čem v životě opravdu záleží? Jsou důležitější vaše schopnosti anebo vaše odhodlání? Nezáleží, čím jezdíte, ale co vás pohání vpřed. Nová Škoda Superb Kombi. Na vás záleží. We'll be right back.
Taste the feeling. Hezký páteční podvečer z brněnské haly Rosnička tady v Žabovřeskách. Začíná turnaj Evropské ženské basketbalové ligy a už budeme sledovat jeho druhý zápas. Představí se domácí Žabiny Brno a ruský tým Nika Syktyvkar. V tomto druhém duelu už jsme viděli souboj Piešťanských Čajek a Dynama Moskva. Odpolední duel vyhrál slovenský tým, a to o 10 bodů, 63-53. Teď, když se podíváme na polubovku, tak vidíte, že je slavnostní zahájení celého turnaje. Aktuálně mluví pánové Jaroslav Suchý, radní města Brna pro školství a sport, a také Edgar Zanders, generální sekretář EVBL, tedy soutěže, jejíž turnaj teď o víkendu hostí hala Rosnička. Za malou chvíli by měli také zaznít hymny ruská a česká, tedy soupeřů, kteří se utkají na palubovce. Poté vám představím sestavy obou týmů.
Slyšeli jsme tady ruskou a českou hymnu, no a teď už za necelé 3 minuty může začít samotný zápas mezi týmy BK Žebry Brno a Nika Syktyvkar. Takže si pojďme představit soupisky obou soupeřů. Začneme týmem hostujícím, tedy ruskou Nikou s číslem 5. Nastoupí Daria Mahalias s 10. Lidia Petina, s 12. Natália Daškevič, 13. nosí Jekaterina Ryabová, 15. Jekaterina Bezgodová, 20. Antona Semjaškina, 22. To je číslo, které má na dresu Viktoria Ponamarčuk, 23. Jekaterina Elinová, 40. nosí Julia Polujanová, 53. Katerin Švab, 56. to je kapitánka týmu Tatiana Burik, no a s 80. uzavírá soupisku Viktoria Sazonova. Trenérem týmu je pan Dmitry Šumikin, jeho asistentkou Olga Doronina. Sestava domácího týmu má 11 jmen pro dnešní zápas. Dostaneme se k tomu, kdo chybí, ale nejdřív ty, které hrají. S 3. Jenny Thompson, se 7. Justyna Matuzonité, 8. Petra Záplatová, 9. Michaela Vacková, 10. Eliška Hamzová, 11. Michaela Vondráčková, s 12. kapitánka Klára Křivánková, 15. nosí Beata Adamcová, 17. Lenka Šoukalová, 18. Aneška Kopecká a s číslem 22 uzavírá soupisku Kim Royster. Je to tým, který koučuje Viktor Pruša, pomáhají mu Jakub Gazda a Jan Bobrovský. Ještě doplním jména rozhodčí tohoto utkání. Jsou to Veronika Vávrová, Aleksandr Strelcov a Tomáš Holubek. To jsou tedy ženy a muži, kteří nás budou bavit v následujících necelých 2 hodinách. Zápasu, ve kterém se Žabiny utkávají s týmem, o kterém toho vlastně moc neví a přiznávají to, protože Syktyvkar hraje druhou nejvyšší ruskou soutěž a zjišťovat o tomto družstvu nějaké konkrétní informace není vůbec jednoduché. Takže pro Žabiny dnes zápas nepříjemný v tom, že moc nevědí, co vlastně od soupeře očekávat, a nepříjemné pro Žabiny je i to, že dvě hráčky do toho utkání nezasáhnou. Kateřina Zónová chyběla už v úterním ligovém duelu s USK Praha, je nemocná. No a Natálie Stoupalová, tak ta sice proti USK hrála, ale dnes ji tady vidíme pouze s nohou v sádře, takže to vypadá, že ta bude chybět Žabinám nějakou dobu. Jak se jí to stalo, to teď nevím. Dobrá zpráva naopak pro Žabiny je, že na rozdíl od toho úterního ligového duelu v sestavě už je zpátky americká rozehrávačka Jenny Thompson, předsezónní posila, od které si klub hodně slibuje, takže ty její zdravotní problémy nebyly tak vážné, aby ji vyřadili z tohoto víkendového programu, protože tady Valé Rosnička se bude pokračovat v turnaji Evropské ženské basketbalové ligy i zítra a pozítří, celý víkend nabitý basketbalem je tady v Žabovřeskách k vidění. Zápas, u kterého jde opravdu těžko hledat favorita, protože Nika Syktyvkar vstupuje do evropské soutěže poprvé a Žabiny, ty loni hrály Evropskou ženskou basketbalovou ligu a skončili v ní 4., takže z tohoto pohledu by nejspíš měly být favoritkami, ale jak říká trenér Viktor Pruša, tak z Ruska někdy opravdu nevíte, kdo přijede. Kompletní tým Niky je ruský, nemají žádnou zahraniční hráčku. Ostatně můžete vidět teď, že na jejich fialových dresech je azbuka, nemají ani tu transkripci latinkou. No třeba hráčky Dynama Moskva, které nastoupily v tom předchozím utkání a prohrály s Piešťanskými Čajkami o 10 bodů, tak ty mají na dresech jména latinkou. Každopádně můžeme se už podívat na zahajovací sestavy. Vidíme tam s 12. Natálii Daškevič, se 40. Julii Pulianovou, s 13. Jekaterinu Ryabovou, číslo 23 má Jekaterina Ilianová a 53. Katerin Švab. Ta má sice takové německé jméno, ale je to Ruska. No a Žabiny, Justyna Matuzonité se už tradičně staví na rozkok. Tam také Beata Adamcová, Petra Záplatová, Michaela Vacková a Michaela Vondráčková. To je tedy 10 hráček, které teď začnou zápas Evropské ženské basketbalové ligy a k míči se dostávají jako první hráčky Syktyvkaru, které tak hrají první útok. O střelu se pokusila Polujanová, sice jí to nevyšlo za 3 body, ale doskočila Natália Daškevič, nejvyšší hráčka ruského týmu, a už se za 2 body trefila, takže posílá
družstvo BC Nika do vedení 2-0. Teď první útok Žabin, Adamcová. Na záplatovou ten útok Žabin bude postupnější, než tomu bylo u soupeřek. Michala Vondráčková to také zkusila za 3 body a také neuspěla. Že by nám se také podařilo ten míč doskočit potuč vše stejné, ale zatímco Rusky ten svůj útok také zakončil úspěšně, tak Matuzonita se nedostala ke střele po tom doskoku, ale od ruských hráček odešel míč do zámezí, takže Žabiny můžou v útočné akci pokračovat. Konkrétně Záplatová na Vondráčkovou, napravo Adamcová. Zpět na Vondráčkovou. Litevka Justyra Matuzonita tam teď bojuje pod košem. Už musí střílet Michala Vondráčková, stihla to ještě v tom limitu nakonec, takže Žabiny, přestože se Vondráčková netrefila, můžou pokračovat, protože doskočili a Vondráčková z levé strany to zkouší znovu a tentokrát už jí to vyšlo a to hned za 3 body, takže Michala Vondráčková na potřetí posouvá Žabiny z nuly na skóre a domácí jdou do vedení 3-2. Puljanová. Tam Jana Burik chvíli bojovala, nakonec předala míč Natálii Daškevič, která to také zkusila za 3, ale jak jste viděli sami, na rozdíl od Vondráčkové před chvíli neuspěla. Pecková na Záplatovou. Teda Záplatová za 3 body umí velmi dobře, ale tentokrát neuspěla. Poté se tam utkali v souboji ani ne o míč, ale chystali se na doskok Adamcová s Ryabovou, no a Ryabová českou hráčku faulovala. Je to tedy první faul zápasu, první osobní chyba pro hráčku ruského družstva. Adamcová tam chvíli zůstala nehlídaná, využila toho sice ke střele, ale ne k přesné střele, takže to skóre se nemění. Za chvíli nám skončí 2. minuta zápasu. Burik. Tam jde rychle míč z ruky do ruky, pěkně si to tam poházeli hráčky BC Niky, no a Ryabová nakonec zakončila přesně a posouvá ruský celek opět do vedení. Teď tam Vackové sice vypadl míč, ale stihla ho ještě skrotit tak, aby Žabiny o balon nepřišly. Vacková čeká, kdo se jí nabídne. Nakonec Adamcová pod košem. Předává doprava na Vondráčkovou, ta zkuší další trojku. Neuspěla, ale Adamcová doskočila a nejenže uspěla po tom doskoku, ale ještě byla faulovaná Julii Polujanovou, takže Beata Adamcová bude mít výhodu trestného hodu. Druhý faul Niky v tomto zápase. A Beata Adamcová přidává k tomu svému koši ještě úspěšný trestný hod. 6-4 je tedy skóre, kterým teď vedou Žabiny. A teď ta Michala Vondráčková nedovoleně zastavila Ryabovou, takže první faul i Žabin a první osobní chyba Michaly Vondráčkové, která měla brzy nastřádané 4 osobní chyby v tom utkání úterním Slovenská Praha. Se bude muset trošku nějak srovnat v této sezóně s metrem rozhodčích. Ale samozřejmě zatím je to chyba první, to nic znamenat nemusí. Následně navíc Siktivkar ztrácí míč. Záplatová tam teď pěkně prošla, to vypadalo jako kdyby byla na bruslích, jak rychle tam zvládla tu kličku. No a následně předala míč Justyně Matuzonité a ta zvyšuje na 8-4, ovšem tam Petra Záplatová předvedla skutečně hezký pohyb. Vůbec nebylo znát, že vlastně celé období mezi sezonami bojovala se zraněnou achilovkou. Teď v souboji Pulganová si vynutila faul na sebe. Adamcová byla tak, kdo faulovala před chvílí, tedy byla faulovaná tentokrát. Je to ona, kdo si připisuje první osobní chybu. Burik uvede míč do hry, ale ještě předtím jedno střídání. Vondráčková odchází. Čoukalová přichází na palubovku. 23 volala Vondráčková na Čoukalovou, to znamená, že Čoukalová má bránit Linovou, ale to je teď daleko od míče, který má Ryabová. Dostala se ke střele z dobré pozice, ale netrefila a následně tam její hráčka, spoluhráčka podběhla míč, Burik, takže Žabiny můžou zase o trošku uskočit. Bylo by pro ně samozřejmě ideální, kdyby si proti neznámému týmu vybudovali rychlý náskok a poté mohli
utkání v pohodě dohrávat. Šoukalová se drala pod koš, byla přitom faulovaná Burik. A bude mít dva trestné hody. Pro Burik je to také první osobní chyba zatím. Nikdo nefauloval dvakrát úvodní v třech a půl minutách zápasu. Šoukalová uspěla s prvním trestným hodem a i s druhým, takže Lenka Šoukalová posouvá Žabiny už do šestibodového vedení, 10-4. Kulianová chvíli čekala, komu předat míč, nakonec zvolila Ryabovou, ta se zleva dere pod koš bráně na Vackovou a volí dlouhou přihrávku dozadu na Burik, ta už musí střílet, necelé dvě sekundy zbývaly do vypršení limitu a nakonec se podařilo aspoň vystřelit, takže může pokračovat hostující tým v útoku, jenomže Natalia Daškevič neuspěla se střelou a to už se Žabinám podaří urvat míč a Beata Adamcová má, chtěl jsem říct, volnou cestu ke košele. Ukázkově se tam vrátila Ilinová, to byl velmi poctivý návrat do obrany v podání této 24-leté Rusky a zvládla zastavit Adamcovou za A čistě a za B tak, že míč šel do zámezí s rukou brněnské hráčky a Siktivkar může vazovat. Jekaterina Ryabová si tam Lenku Šoukalovou odstavovala až moc aktivně tou rukou. A také první hráčkou, která si připsala druhou osobní chybu. A Jekaterina Ryabová opouští palubovku. Místo ní, pardon, Jelinová opouští palubovku, na ní přišla místo ní Daria Mahalias. Petra Záplatová to zkusila z dálky. Nevyšlo to. Teď už Ilinová. Byla to na dlouhé prsty pro Dariu Mahalias, ale zvládla svůj první kontakt s míčem v zápase a teď je opět hráčka číslo 5 v balonu. Dere se pod koš, předala ho Poljanové, ale ta neuspěla. A poté rozhodčí píská faul právě na Poljanovou. Tak ne na ní, byl to její faul, tedy druhá osobní chyba ruské hráčky, no a to znamená, že po necelých pěti minutách už má BC Nika nastřádáno pět faulů a když teda Matuzonité, tak bude házet dva trestné hody. Ještě předtím, než bude litevská hráčka házet ty trestné hody, tak je to oddechový čas pro tým BC Nika, takže si chvíli počkáme. Pokud vám město Syktyvkar nic moc neříká, což se přiznám, že mě ještě před pár dny tedy neříkalo, tak vězte, že to je město na severovýchodě evropské části Ruska a je to hlavní město republiky Komi, ve kterém žije přibližně 245 tisíc obyvatel, takže v Česku by to bylo velké město, v Rusku to samozřejmě jsou ty čísla trochu jiná. Jo, město založené v 16. století, tehdy to byla tady osada, která se jmenovala Sisolskoje. Povýšení na město došlo v roce 1780, takže to je takový krátký historický exkurs, aby jsme si také trošku představili nejen tým soupeře, ale město, do kterého hráčky BC Nika přijeli. Je to město ležící 1100 km severovýchodně od Moskvy na řece Sisola. Ostatně podle této řeky také město dostalo svůj název, který se dá jednoduše přeložit jako město na Sisole. Teď zpátky k aktuálnějšímu dění. Matuzonité měla teď dost času přemýšlet o těch svých trestných hodech, ale tam asi není potřeba nic vymýšlet, prostě se dvakrát trefit. No tak, teď už jsem chtěl říct, že se to litevské hráčce nepodaří, ale nakonec ten první pokus koši skončil. Ten druhý už ne, tentokrát už tolik štěstí Justyna Matuzonité neměla. Aha, jenom že tam byl přešlap.
od ruských hráček, takže se to celé bude opakovat. Ale výsledek je úplně stejný. Míč v koši neskončil, jenom se odrozil ještě pohodlněji do rukou hráček Niky a nakonec také Jelinová to dokázala využít, takže snižuje na 5bodový rozdíl. Adamcová rovných 5 minut odehráno ze zápasu. Záplatová. Doleva na Šoukalovou, ta teď našla pod košem Matuzonité, které sice vypadl míč, ale chtěl jsem říct, udržela ho, jo, ale už byla rozhozená brněnská hráčka, tak toho využila Viktoria Ponamarčuk, která následně byla zastavena Lenkou Šoukalovou nedovoleně. Pro brněnskou hráčku číslo 17, první osobní chyba v utkání. A dvojí střídání na palubovce jsou Kim Royster a Klára Křivánková. Burk za 3 body a úspěšně, takže ten náskok Žabin se teď výrazně snižuje, už jenom 2bodový, 11-9. Siktivkar ukazuje, že nepřijel do Brna, aby byl jenom do počtu, jako nejméně známý soupeř. Kim Royster to zkusila z poměrně velké dálky, neuspěla, takže musí spolu se svými spoluhráčkami zabrat dozadu a to se Žabě nám podařilo. Siktivkar útočí doplný. A tam teď Klára Křivánková dobře přečetla tu přihrávku. Mohla otočit hru. Lacková na Royster. Tam teď nikdy úplně ideálně nenabízel a teď byla ale Kim Royster faulovaná Dariou Mahalias. Ne, tak to nebyla Kim Royster, bylo to úplně mimo hru, byla to Petra Záplatová, to znamená, ta si tam zbíhala pro ten míč od Kim Royster, snažila se nabízet a přitom tedy jí nedovolně atakovala hráčka číslo 5. Týmu BC Nika, no a Petra Záplatová, to by měla trestné hody zvládat lépe než Justina Matuzonité. Tak uvidíme, jestli promění oba. Ten první to vyšlo. A po druhé také. Tam se rychlá kombinace. Siktivkaru dostali se hráčky hostí až pod koš, ale už jsem chtěl říct, nevyužili to ani na podruhé, nakonec ten balón s rukou Ponamarčuk dopadl tam, kam chtěla, sklouzl se několikrát po obroučce a spadl do bezedného koše. Křivánková teď měla chvilku prostoru v docela slušné pozici, ale netrefila, Šoukalová se tam pěkně porvala o míč. Takže Žabiny můžou pokračovat, ale už mají necelé 4 sekundy na zakončení akce. Klára Křivánková to jakoby vůbec nevěděla, najednou až si všimla. Teď s tou střelou čekala příliš dlouho a vypršel časový limit. Takže Katerin Švab bude moct uvést míč do hry z kraje palubovky. Burik bráněná Petrou Záplatovou aktivně hned na útočné polovině. Žabin. Následně Lenka Šoukalová si připisuje na podobné místě jako před chvílí svou druhou osobní chybu. Tam ta levá čára z jejího pohledu je zatím pro Lenku Šoukalovou nebezpečná v tomto pohledu. Tam se dopouští faulu. Nepřesná střela znamená, že Michaela Vacková může zamířit pod koš, na který točí Žabiny. Petra Záplatová se tam teď zavolala Kim Royster, aby jí pomohla zdvojit tu situaci. A nakonec se česká hráčka pokusila sama prodrat pod koš. Faulovala jí Tatiana Burik a kapitánka ruského týmu si připsala druhou osobní chybu. Když ještě tam směrem ve své střídačce ukazuje, že nic neudělala. Petra Záplatová si zaváže tkaničku a pak bude házet 2 trestné hody. Zatím je 100% v této činnosti. Ostatně je to hráčka, která dlouhodobě má okolo 90% úspěšnosti. Tentokrát je to opět 100. 15-11, to je skóre, kterým v tuto chvíli vedou Žabiny. Petra Záplatová
opouští palubovku, místo ní přišla Jane Thompson, která tedy, jak jsem říkal, chyběla v úterním utkání SK Praha, které Žabiny prohrály. Byť to může znít trochu zvláštně, tak sympaticky o 15 bodů, ale kdo zná poměry v českém basketbale, tak ví, že prohrát o 15 bodů SK to není špatné. Teď aktuálnější věc, za 3 body se trefila Jekaterina Rjabová, snížila tak na rozdíl jediného bodu. Abych to dokončil, proti USK Johnny Thompson kvůli problému s kolenem nehrála, dnes už tedy je na svém místě v sestavě Žabin a teď i u míče. Packová má hodně času, zkusí střelu, ano, to se nabízelo, jenomže přesné to nebylo od hráčky, která přitom patří těm lepším v klubu Žabin v této činnosti. No a tak Burik může spolu se svými spoluhráčkami otočit skóre poprvé od úvodního koše. Ten dali Rusky, poté se Žabiny ale dostali do vedení a vypadalo to, že budou diktovat tempo zápasu, ovšem teď je ten obod, Křivánková neuspěla, co teď Thompson, zkusila takovou hodně technickou střelu, takový oblouček, nebyl přesný, takže na druhé straně už je Umíče Rjabová. Předala na Burik, pardon, to není Burik, to je Švab. Michaela Vacková si píše první osobní chybu utkání, no a znamená to pátý faul Žabin a to, že teď Viktoria Ponomarčuk může otočit skóre, pokud promění oba trestné hory. 24-letá, 187 cm, vysoká hráčka. V tuto chvíli vyrovnává na 15-15. A teď už posílá tým BC Nika do vedení. Toho nejtěsnějšího obot a Žabiny se pokusí hned získat ten náskok zpátky. Vacková pod košem, nespracovala ideálně přihrávku, už to vypadalo, že Žabiny ztratí, nestalo se tak. A právě Vacková teď střílí, ale tohle nebyla vůbec povedená trojka. Co může Žabiny těšit, že následně tam byl faul, kterého se dopustila Lidia Petina, ta si připisuje první osobní chybu. No a Lenka Šoukalová, která má za to utkání dva body, teď může přidat další. Toho už bude i Aneška Kopecká, letní posila z Ostravy. A i ta pozoruje, že Lenka Šoukalová na poprvé neuspěla. A po druhé, už ano, takže skóre je minutu a 19 sekund před koncem úvodní čtvrtiny vyrovnané, 16-16. Bezgodová teď táhne tu akci, Syktyvkaru. Lidia Petina přemýšlí, co s míčem. 8 sekund zbývá na zakončení a konec. To byla Viktoria Ponomarčuk, kdo dostal balon ideálně do ruky a využila toho. Tato vysoká hráčka, to znamená, že BC Nika je ve vedení o dva body. Janey Thompson, faulovaná evidentně. Doufujeme, že se nějak nezhoršilo tvojí koleno po tom zákroku Petiny, vypadá to, že ne. Tentokrát Janey Thompson odejde po svých na místo, odkud sází šestky. Jejím úkolem je teď vyrovnat. Udělala k tomu první krok. A i druhý. Je vyrovnáno v závěru úvodní čtvrtiny. 18-18. To jako je fotbalové vhazování, kterým poslala Petina míč na Rjabovou. Ten balon nakonec skončí v zámezí a zůstává v držení ruského týmu. Nakonec Petina si zběhla pro tu přihrávku, ale následně to nepředala vůbec přesně, že ne i Thompson
může jít dopředu. Dobrála se pod koš, ale ještě zvolila přihrávku na Lenku Šoukalovou. Tady také pod koš. Měla dobrou pozici, to asi měla využít, ale nemusí to až tolik trápit, protože balon doskočila Kim Royster. Po prvé utkání se trefuje a posílá Žabiny opět do vedení. Hrabová. 5 sekund zbývá do konce čtvrtiny a Viktoria Ponomarčuk, vysoká hráčka, teď trefila trojku. To je samozřejmě vždy bonus od hráče, které se prosazují spíš pod košem. No a to znamená, že po první čtvrtině zápasu Evropské ženské basketbalové ligy vede Nika Syktyvkar nad Žabinami Brno těsně 21-20. A zatím to tedy vypadá, že budeme sledovat vyrovnané utkání. Tak jak jsem říkal, opravdu se nedalo moc odhadovat, jak se ten duel bude vyvíjet, vzhledem k tomu, že přijel tým z druhé ruské nejvyšší soutěže, která je hodně nevyzpytatelná. Žabiny, respektive Hala Rosnička, hostila turnaj Evropské ženské basketbalové ligy i loni, bylo to taky v říjnu, hned tedy z kraje sezóny. To vyhráli Žabiny všechny zápasy, bylo to nad Horizontem Misk, Pěšťanskými Čajkami, které jsou tu i letos, a také nad litevským Kyberstisem Vilnius. Takže to by byl scénář samozřejmě, který by se líbil vedení klubu a vlastně celému týmu, včetně fanoušků, kdyby Žabiny zopakovali a zvládli vyhrát všechny tři zápasy i letos. Nakonec z toho bylo pro Žabiny v té loňské sezóně v EVBL čtvrté místo, dostali se do Final Four, které se hrálo v ruském Rostově na Donu, ale tam už pak nedokázali urvat nějakou medaili. Letošním cílem Žabin je ve všech čtyřech soutěžích, které klub hraje, tedy v lize, v této soutěži EVBL, ve středoevropském poháru CEVL a také v českém poháru, získat v každé z těchto soutěží medaily, takže je to cíl ambiciózní, ale loňská sezóna ukázala, že ne, nereálný. Rozhodčí už zapískali na píšťalku, ještě maskot klubu Žabovřesk, pan Žabák, roztleská fanoušky a za chvíli začne druhá čtvrtina zápasu. Lenka Šoukalová bude tím, kdo uvede míč do hry. A Johnny Thompson tím, kdo rozjede první akci. Thompson se vydala přímou cestou ke koši, což se nelíbilo Viktorii Sazonové, která faulovala. Připsala si první osobní chybu a Thompson bude mít dva trestné hody. Ten první Američanka využívá. A rodečka z Chicaga je úspěšná i na podruhé. V tuto chvíli se tedy přelévá skóre ze strany na stranu v těch posledních hracích minutách a aktuálně jsou to Žabiny, kdo obod vedou. Lenka Šoukalová, no ta už si připisuje svou třetí osobní chybu, je až moc aktivní u bránění. Samozřejmě nepříjemná situace pro hráčku číslo 17. Je to hodně brzy na to mít tři osobní chyby. Neúspěšný pokus BC Nika znamená, že Kim Royster doskakuje míč a zmiňovaná Šoukalová může jít dopředu, tentokrát tedy v jiné roli. Klára Křivánková se nejen prosazuje střelecky, ale byla ještě faulovaná, takže Žabiny by opět mohli trochu uskočit. Křivánková ten svůj trestný hod neproměnila, takže vedení zůstává tříbodové 24-21. Na
druhé straně udržela Burik míč, když to za chvíli úplně nevypadalo, takže Rjabová může operovat za trojkovým územím. Ona Marčuk to zkusila za dva body, neuspěla, ale sama si ten míč doskočila, takže tým ve fialovém může pokračovat. Rjabová už byla přesnější, to znamená, že snižuje na jednobodový rozdíl. Nedaří se tedy zatím nikomu v tomto utkání nějak výrazně se urvat. Nejvíc se to podařilo Žabinám hned v úvodu zápasu, ale od té doby je to hodně vyrovnané. Křivánková, kapitánka domácího týmu, předala na Kopeckou. Kim Royster tam bojuje proti dvěma hráčkám soupeře a probojovala se sice k zakončení, ale její ruka nebyla přesná. A tak může opět BC Nika otočit skóre. Rjabová dostane ještě jednu příležitost, protože byla faulovaná Aneškou Kopeckou, která si připíše první osobní chybu. A ruská hráčka číslem 13 bude mít dva trestné hody. Ještě před tím střídání, než se bude házet za Žabiny, tam je Kuzonité s Vondráčkovou, za tým z Ruska Natália Daškevič a Jekaterina Ilinová. Rjabová vyrovnává 24-24. A teď posílá Syktyvkar do vedení. Beata Ramcová je hodně aktivně tam teď bráněna hned u domácího koše, tak teď tam zkusili Rusky tu obranu hodně vysunout. Nakonec si s tím ale Žabiny poradili a tak Thompson může rozjet pozvolný útok. 10 sekund zbývá na jeho zakončení, ale Janej Thompson to tentokrát vzala na sebe a dovezla ten balón do koše. Následně to už vypadalo, že Adamcová urve ještě míč pro Žabiny jednou, ale nakonec se Ruskám podařilo z té situace dostat. Paul Julie Poljanové končí tento útok Syktyvkaru a pro ní je to už třetí osobní chyba. Ona a Lenka Šoukalová jsou tady zatím nejčastěji faulující hráčky zápasu, kdy mají sporný počet osobních chyb. Poljanová tak raději opouští palubovku, místo ní přichází Sazonová. Thompson na Adamcovou. Janej Thompson, co? Vezme to opět na sebe, ne? Tak tentokrát ještě jednou předala Beatě Adamcové, která to zkusila za dva body, nebylo to za tři. Ale ve výsledku je to jedno, protože od toho nebude ani jeden střela, nedošla do cíle. Burik to tam teď zkouší. Dobře tam našla Sazonovou, která byla poměrně volná, ale neprosadila se a Kopecká následně získala balón, tak ne, rychlý break to nakonec nebude, stihli se vrátit hostující hráčky, ale Brňanky zůstávají u balonu, vedou obod a můžou přidat další dva nebo tři. Vondráčková. Justina Matuzorita sice nedostala míč, ale tam Linová sklepla tak volejbalově přímo k Beatě Adamcové, která tu šanci také nevyužila a následně Justina Matuzorita si připisuje první osobní chybu v tomto utkání. Třetí faul Žabin ve druhé čtvrtině. BC Nika je na tom stejně. Burik. Touší to za tři body. Už jsem chtěl říct, že přesně, ale nakonec ten míč vypadl a tak jde na druhou stranu rychle. Janej Thompson spolu s Aneškou Kopeckou. Nakonec Thompson sama a 28-25, to je skóre po jejím úspěšném hodu. Janej Thompson už má těch bodů 8, zatím dnes ona nejlepší střelkyní. Žabin na druhé straně má už 9 bodů, Rjabová, to je tady ještě kousek lepší. Nepřesné zakončení z ruky Natálie Daškevič. Adamcová, teď tam utekl balón už předtím, než se dostala do střetu s protihráčkou. Švab. Volí přihrávku dozadu na Burik. Z
7 sekund zbývá na to, aby Rusky zakončili tento útok. Odhodlala se k tomu Jelinová a uspěla v tom souboji s Beatou Adamcovou. Dostala se ke střele, kterou trefila koš a snížila na jednobodový rozdíl. Stále se nedaří ani jednou celkou uskočit. Thompson v posledních minutách jednoznačně nejaktivnější dostujícího týmu. Beata Adamcová to zkusila opět z podobného místa jako před chvílí a opět neúspěšně. Teď se tedy můžou po nějakém čase zase dostat do vedení hostující hráčky. Daškevič se dere pod koš. Justina Matuzonité i v tom sice úplně nezabránila, ale dokázala ji rozhodit tak, aby to byla nepřesná střela, tak zase Thompson. Kopecká. Odevzdala míč Vondráčkové. Toto zkusí také za dva body, ale teď se nedaří střelba ani jednomu z týmů. Hrinová. Burik. Dopadla podobně jako všechny hráčky v posledních pár desítkách sekund zápasu. Tedy trefila pouze obroučku. Už by to chtělo změnu. Fanoušci by si jistě přáli, aby jí přinesla tato střela Michaly Vondráčkové a stalo se tak. Vondráčková se trefuje po druhé utkání za 3 body. Znamená to tedy, že Žabiny vedou o body 4, 31-27, 4 a 4 minuty před koncem úvodního poločasu. Teď tam ale byla dobrá přihrávka pod koš na Sazonovou, která získala ten míč a poté už se poměrně snadně prosadila na druhé straně, ale podobně rychlý a dobrá rychlá přihrávka Beatě Adamcové, která to dokázala proměnit a ještě byla právě Sazonovou faulována. Sazonová se připisuje druhou osobní chybu a Adamcová bude házet trestný hod, ale to až poté, co tu bude další oddechový čas, který si tentokrát vybírá domácí trenér, jestli jsem správně slyšel. O 4 body v tuto chvíli vedou brněnské Žabiny nad týmem BC Nika. Necelých 5 minut do konce úvodního poločasu zbývá. V sestavě Žabin je dnes i s desítkou Eliška Hamzová. Hráčka, která dostávala první minuty této soutěže už loni a která teď v úterý 1. října oslavila 18. narozeniny, tak uvidíme, jestli si teď poprvé jako dospělá vyzkouší dospělý basketbal. V tomto utkání bude samozřejmě asi i záležet na vývoji toho duelu, protože když to bude takto vyrovnané, tak se nejspíš bude sázet na zkušenější hráčka. Když jsme u těch narozenin, tak o tom budeme mluvit hlavně v neděli, ale právě v tento den 6.10. oslaví 26. Janet Thompson, nejlepší střelkyně dnešního zápasu, co se týká Žabin. Aspoň tedy prozatím. Oddechový čas skončí. Za chvíli tedy uvidíme, jestli Beata Adamcová potvrdí ty své předchozí dva body a navýší vedení Žabin na 5-bodové. Rozhodčí Vávrová tam teď ještě jednou píská směrem týmu BC Nika, který úplně nerespektuje ten čas na timeout a hráčky se neměli k tomu, aby se vrátili na palubovku, teď už tak činí. Vidíme, jestli příště přijde něco přísnějšího než takové napomenutí. Zatím to od rozhodčí Vávrové bylo takové přátelské upozornění. Tam ještě se hráčky Sektivkaru úplně nepostavili na doskok, teď už se házet může. Ovšem ten doskok nebyl vůbec potřeba, protože Adamcová proměnila, naprosto suverénně trefila 34-29, 5-bodový náskok Žabin. Teď tam míč se docela dlouho putála do zámezí, ale žádná hráčka nebyla tak poblíž, aby po něm dokázala skočit a udržet ho na palubovce. Než se bude pokračovat, to
se rozehrávkou domácích, tak bude potřeba přijít hrací plochu už. Tam běží pán s mopem, který se o to postará. Vyřešeno, pokračujeme. Konkrétně Záplatová. Vondráčková na Adamcovou. Vacková zpátky na Vondráčkovou, teď tam tedy míč obsal celý půlkruh. 3 sekundy necelé zbývají, Záplatová už musí zakončovat, takže nakonec to bylo v krkolomné pozici, ale skoro to dopadlo. A teď Justina Matuzete to udělala parádně, doskočila, trefila a ještě byla faulovaná, takže velmi dobrá situace pro Žabiny, 36-29, ale dobrá práce od Petry Záplatové, která skutečně v posledních desetinách stihla vyslat střelu směrem na koš, a i když tady ten balon nespadl na poprvé na místo určení, tak je to dva body a trestný hod pro Matuzonite, ovšem ten trestný hod jste viděli. Takže 7bodový náskok Žabin, myslím, že zatím nejvyšší v utkání. Uvidíme, jestli se třeba teď hraje ta pasáž, ve které dokáží domácí nějak výrazně dopředu. Petra Záplatová teď získala míč parádně, ale vrátila se tam tý s 80. Velmi dobře Sazonova. Všem Petra Záplatová tam teď skutečně velmi dobře zabojovala a získala míč pro svůj tým. Balon pak skončil v zámezí, bude rozehrávat Vondráčková. Nemá úplně komu, nakonec Vacková si spěhla pro ten balon. A rychle ho předala Záplatové, už je, u míče opět Vacková, nebo Vondráčková. A z pozice blízko trestnému hodu se trefuje, tak 38-29, teď ale chtěl jsem říct velký pozor na Mahal Jas, která byla pod druhým košem, jenomže přihrávka na ní byla příliš dlouhá, 9bodový náskok Žabin a míč pro ně. Tak skutečně teď by to chtělo pro domácí, aby využili toho momentu zápasu a ještě víc dostali do kolen hráčky Syktyvkaru. Matuzonite. Bojuje tam s přesilou. Nakonec se dostala přes Ponamarčuk ke koši, ale ten balon tam neskončil. Tentokrát Petra Záplatová byla až příliš aktivní při tom bránění a kdy Petinu zastavila za cenu faulu. Pro Záplatovou první osobní chyba, což takhle na konci druhého poločasu je ještě celkem dobré. Ponomarčuk uvede míč do hry, našla Ryabovou. Petina udržela nakonec ten míč ve hře, už jsem myslel, že půjde do zámezí, následuje nepřesná střela a další dobrá práce ruského týmu, tentokrát Sazonova udržela balon těsně před čárou. Ryabová čeká, kdo se jí nabídne a nakonec se tam po ní doslova vrhli Matuzonita a Adamcová a byla to Litevka, kdo podle rozhodčího fauloval. Je to druhá osobní chyba pro Matuzonite, no a dva trestné hody, které provede Jekaterina Ryabová. To má zatím 4 body, teď už 4-5. Pardon, podíval jsem se špatně, Rebová už má 10 v tu chvíli. 11. nepřidala, takže na druhou stranu může Vacková, Adamcová. Šup na Záplatovou, na Vondráčkovou, která už ten balon chvíli drží, ukončila ten kolotoč a následně byla příliš agresivně napadená Dariou Mahalias, takže si posila z pražské Slávy, která přišla do Žabin před touto sezonou, také hodí dva trestné hody. To mluvím samozřejmě o Michale Vondráčkové. Ještě si tam něco ujasnili hráčky v bílém. A přesně 2 minuty před koncem úvodního poločasu Vondráčková navyšuje na 9bodový náskok. Teď by mohla už podle utkání i na 10bodový. A daří se jí to.
Poprvé v duelu Evropské ženské basketbalové ligy vedou Žabiny nad soupeřkami z BC Nika o 10 bodů, konkrétně 40-30. Kurik hledá, komu rozehrát. Konec to zvládla a stihla. Ryabová. Šikovně si počkala, až jí tam proběhla Vondráčková a poté dala už svůj 12. bod v utkání. Zatím tady hráčka číslo 13 přináší možná paradoxně s tímto nešťastným číslem největší štěstí do řad Syktyvkaru, který se tady udržuje na 8-bodový dostřel. Teď Justyna Matuzonité tam byla opět nedovoleně atakována Viktorií Ponomarčuk. No a tak Litevka bude mít další dva trestné hody. Uvidíme, jak se s nimi poradí tentokrát, ale uvidíme to až poté, co si vezme oddechový čas trenér Syktyvkaru Dmitrij Šimukin. Tak je otázka, jestli jsme teď viděli v té druhé čtvrtině tu klíčovou pasáž zápasu, protože dlouho to vypadalo na opravdu těsnou přetahovanou, ale nakonec se přeci jen Žabě nám podařilo udělat šňůru, která je dostala do 10-bodového vedení. To se následně smrsklo na bodu 8, ale teď Justyna Matuzonité to opět bude moct z těch trestných hodů změnit. Zatím si trenéři dnes vybírají ty oddechové časy každé, když se chystá někdo házet trestné hody. Osobně nevím, jestli pro ty hráčky je to příjemnější nebo nepříjemnější, že minutu čekají na tu situaci. Tak uvidíme, jak se s tím poradí teď nejvyšší hráčka brněnských Žabin, měřící 197 cm. Justyna Matuzonité začíná v Brně druhou sezonu. Loni se její výkony líbily, takže byla vlastně jednou z prvních hráček, se kterými prodloužili Žabiny smlouvu pro ten letošní ročník. Ale upřímně řečeno, její kvality jsou trošku jinde než na trestných hodech. Je to podkošová vysoká hráčka. U těch trestných hodů tam měla loni procento úspěšnosti v té minulé sezóně 60%. A ani tentokrát to nebude dokonalé. Ani bodík z toho necvakl pro Žabiny ze dvou šestek Justyny Matuzonité a teď musí hráčky v bílém. Rychle dozadu, Burik. Ponomarčuk tam utekl balón, ale ještě ho získali ruské hráčky. Teď od Justyny Matuzonité, ten míž do zámezí. Ta tam šáhla do té přihrávky, která mířila na Ponomarčuk. Dobrý obranný zákrok sedmičky dresu Žabin. A když jsou té sedmičky, tak právě 7 sekund také zbývá do vypršení limitu, do kterého musí hráčky ve fialovém zakončit. Teď je to sekund 6, ta pozice se pro ně moc nemění. Vacková tam přečetla tu rozehrávku, dostala míč do zámezí. Tatiana Burik, kapitánka hostujícího týmu, tam šikovně našla Ryabovou. To byla pěkná technická přihrávka. Následoval faul na Justynu Matuzonité, nebo od Justyny Matuzonité. Jestli tam něco rozhodčí Vávrova vysvětluje s trenérem Šumikinem. Tak, byl to faul na Justynu Matuzonité. Od Ponomarčuk, která si tak připisuje svou první osobní chybu. A byl to dokonce nesportovní faul, to znamená, že Matuzonité bude mít nejen dva trestné hody, ale poté ještě, že by nám zůstane míč. Jenomže Justyna Matuzonité se zatím v těch šestkách dnes spíš trápí. Potřebovala by se nějak chytit. Teď její hře štěla byla taková odevzdaná po tom druhém pokusu. A litevská hráčka jde také ze hřiště, místo ní už je tam Kim Royster, tedy Američanka,
která zažívá svou první sezónu v Evropě. Macková. Ondráčková má čas na tu trojku a tak to zkusí, ale nevyšlo to. Ryabová, hodně aktivní. Tam opět dirigovala své spoluhráčky. Nakonec předala míč na Ponamarčuk, která udělala všechno správně až pod to poslední, a to sice po střelu, která nebyla přesná. Petra Záplatová. Půl minuty zbývá do konce úvodního poločasu. Žabiny ještě budou muset zakončit, zbývá jim 8 sekund na to. Kim Royster se dostala pod koš a střelou přes hlavu se nemýlila. 10bodový náskok je zpět. Teď mají hostující hráčky nějakých 13 sekund na to, aby ho ještě snížili. Ryabová si čeká na to, aby mohla zakončit tak, aby Žabiny nemohly odpovědět. Nakonec pod koš na Ponamarčuk, která byla zastavená Kim Royster nedovoleně, takže 2 sekundy před sirénou bude Viktoria Ponamarčuk házet 2 trestné hody. A to nejspíš rozhodne o tom, jaký rozdíl ve skóre bude po úvodní 20-minutovce. V tuto chvíli je 9bodový. A aktuálně 8bodový, takže tak to nejspíš skončí první poločas. Ano, je to tak. Co ještě střela Ryabové? Ne, není přesná. Takže 42-34, to je poměr skóre, kterým vedou v zápase Evropské ženské basketbalové ligy brněnské Žabiny nad ruským celkem BK Nika Syktyvkar. Teď následuje čtvrthodinová přestávka, no a na jejím konci se opět přihlásíme a budeme spolu sledovat i druhý poločas zápasu. Thank you.
Na čem v životě opravdu záleží? Jsou důležitější vaše schopnosti anebo vaše odhodlání? Nezáleží, čím jezdíte, ale co vás pohání vpřed. Nová Škoda Superb Kombi. Na vás záleží.
Pěkný večer vám opět přeji z brněnské haly Rosnička tady v Žabovřeskách. Dnes začal turnaj Evropské ženské basketbalové ligy a domácí tým teď v něm zažívá svoji premiéru, hraje proti ruskému celku BC Nika Syktyvkar. No a Žabiny po úvodním poločase vedou 42-34. Ta první část zápasu, první čtvrtina byla hodně vyrovnaná, nakonec si vyhrál ruský tým 21-20, ale ve druhé desetiminutovce už Žabiny zabrali a zvítězili 22-13. Celkem to tedy znamená to aktuální osmibodové vedení. No a když se podíváme, co jsou ty příčiny toho, že Žabiny v tu chvíli vedou, tak co se týká košů ze hry, tak oba týmy dali 12. Ale Žabiny, ne že by měli lepší úspěšnost trestných hodů, ale měli jich prostě mnohem víc. Zatímco BC Nika střílela jenom 8 trestných hodů a zase jich tedy ale 7 využila, tak Žabiny měli těch trestných hodů 24, takže využili jich 16, to je 9-bodový rozdíl, no a to hraje velkou roli v tom, že dnes brněnský celek zatím vede nad tím ruským. Za chvíli tady začne druhý poločas. Můžu ještě připomenout, že v prvním utkání odpoledním se tady v hale Rosnička utkali Piešťanské Čajky, tedy slovenský tým s ruským Dynamem Moskva, a Slovenky vyhrály 63-53. To byl tedy první výsledek tohoto turné Evropské ženské basketbalové ligy, soutěže, která se hraje na dvě osmičlenné skupiny. Ty se hrají tím turnajovým systémem, to znamená jednou za čas se vybraná družstva někam sjedou na víkend, tam to odehrají. Ve výsledku z toho vznikne tedy pořadí těch osmi týmů a nejlepší čtyři postupují do playoff, hraje se čtvrtfinále. No a úspěšní čtvrtfinalisté ti zamíří do Final Four, což se loni, respektive už letos, podařilo brněnským Žabinám na jaře, ale v tom Final Four, které bylo hrané právě v Rusku, tak tam Žabiny neuspěly, skončili čtvrté, ovšem i tak, na to, že to pro ně byl první ročník této soutěži, respektive první kompletní ročník, tak pěkný počin. Teď už začíná druhý poločas zápasu s ruským Syktyvkarem a právě ten zahajuje útokem. Justina Matuzonidze tam sice na poprvé udržela ten míč v palubovce, ale poté ho už nestihla žádná ze spoluhráček, takže přeci jen zůstávají rusky u balonu. A když říkám rusky, tak tím myslím opravdu rusky. V týmu z druhé nejvyšší soutěže ruské není ani jedna zahraniční hráčka. Justina Matuzonidze teď faulovala, je to její třetí osobní chyba. A hostující celek tak stále zůstává u míče. No a Matuzonidze po 17 sekundách druhého poločasu opouští palubovku. Místo ní už vidíte Kim Royster. A právě Kim Royster tam teď předvedla dobrý obrný zákrok, ale následně už se vtěří Čoukalová ztratila míč, ale podržela ho, tak teď to byly takové momenty nepřesnosti na obou stranách. Tady končí tím, že Lenka Šoukalová se dostala ke střele přímo spod koše a dokázala ji proměnit. To znamená 10-bodové vedení 44-34. Maškovič na Polujanovou. A teď čeká, kdo si řekne o míč. Byla to Rjabová. 9 sekund zbývá na zakončení a Rjabová tam teď pomohla nedovoleně. Ne, tak byla to Vacková Grofalová. Mně se zdálo, že tam si Polujanová odstrčila svou rukou, ale podle rozhodčích to bylo přesně naopak, takže druhá osobní chyba pro brněnskou hráčku číslo 9 a druhý faul Žabin v úvodní minutě druhého poločasu. Rjabová zakončila nepřesně, ale podařilo se Polujanové ještě získat míč a znovu Rjabová. Za 3 body a přesně, takže snižuje na 7-bodový rozdíl. Na druhé straně Vacková s Thompson. Šoukalová čeká, kdo se jí nabídne. Tam se hlásila Vondráčková pod košem, ale to by byla asi hodně riskantní přihrávka. Teď už ale Thompson musí nějak zakončit. Necelá sekunda. Stihla to Jarej Thompson. Takže tam mohla Royster doskakovat, ale
nepodařilo se jí to úplně podle jejich představ, protože šel do zámezí a tak budou hazovat postující hráčky. Rjabová hodně aktivní, asi zatím nejviditelnější hráčka postujícího týmu. Teď míče Daškevič a za tři body to zkusila kapitánka Taťána Burik. Že neuspěla, to jste viděli sami, a tak na druhou stranu může Vacková. Ta tam teď možná měla chviličku na střelu z poměrně dobré pozice, nakonec ještě volila přihrávku na Janej Thompson, která zvolila nájezd pod koš a chtěla to ještě vyšperkovat přihrávku na Kim Royster, ale tyto dvě nové Američanky v kádru Žabin si teď úplně neporozuměli a je z toho ztráta. Opět je Rjabová, která táhne tu akci. Stále umí Čech hráčka číslo 13. Teď už ho předala na Burik. A toho zase dává Rjabové. Přes ní jde skutečně naprostá většina akcí. No a tentokrát se 24-letá basketbalistka rozhodla vzít to sama na sebe. Dává trojku a to už je najednou jenom 4-bodový rozdíl. Navíc teď Rjabová ještě přeřetla přihrávku od Čoukalové. Nakonec ale, že by nám podařilo ten míč udržet. Co Vondráčková a její trojka, bylo to víceméně z ideální pozice přímo proti koši, ale nedopadlo to. Na druhé straně to zkusila Daškevič, což je ale hráčka, která je odbornice spíš na podkošové hraní a ta dlouhá střela jí nevyšla. Thompson na Royster, tentokrát to byla jistější přihrávka, Royster byla faulovaná zmiňovanou Natálii Daškevič, takže bude mít dva trestné hody. První faul ve druhém poločase. No ale než uvidíme ty dva trestné hody, tak jak je v tomto utkání zvykem, tak si vybírá trenér oddechový čas. Tentokrát je to trenér Žabin, Viktor Pruša, který tak samozřejmě bude reagovat na to, že z 10-bodového vedení, které měli Žabiny krátce po startu druhého poločasu, je najednou vedení 4-bodové, 44-40, ale tam zkrátka soupeřky dvakrát trefili trojku, tomu se dá jen těžko ubránit, když to sedne ta střela. Všem trenér Viktor Pruša i tak má svým hráčkám co říct k tomu, jak mají hrát před tím, než bude zápas pokračovat. Tím, že bude Kim Royster házet dva trestné hody. Když už jsme u toho pokračování, tak začíná být také čas vzpomínat si, kdy turnaj bude mít další zápasy na programu. Zítra 14.30 se soupeř aktuální Žabin, tedy Nika Syktyvkar, utká s Piešťanskými Čajkami. V 5 hodin pak Žabiny Brno vyzvou Dynamo Moskva. No a v neděli ten turnaj skončí. Od 11 hodin hraje Dynamo Moskva s Nikou Syktyvkar a pak v 1:30 odpoledne začne zápas Žabin Brno s Piešťanskými Čajkami. Teď Kim Royster. Na poprvé neuspěla, 4-bodový náskok zůstává. Na podruhé už nezaváhala tato hráčka, která hrála za univerzitu v Indianě, no a zvyšuje tak náskok na 5 bodů. Teď se vyplatila Žabinám aktivní obrana, Lenka Šoukalová tam rozhodila Poljanovou takovým způsobem, že ta ten míč víceméně mrskla do zámezí. Tak zase by mohly Brňanky trošku zabrat a odskočit. Pokusí se o to Thompson. Šoukalová na Vondráčkovou. A ta si vynutila faul. Ne, tak faulovaná byla Kim Royster a ta, kdo fauloval, to byla Jekaterina Rinová, která si připisuje první osobní chybu, z tohoto pohledu může být zatím v klidu. Vondráčková na Thompson. Tyto dvě hráčky pokračují kombinaci, teď už učili míči Vackové, ale ta vrací Thompson, která opět šikovně oklamala soupeřky, ale zase možná místo střelby hledala ještě tu přihrávku na Kim Royster a ta byla obsazená. Jenomže si vynutila aspoň faul, tak bude mít dva trestné hody.
Tentokrát je úspěšná už při prvním. A tak též při druhém, takže 47-40. Náskok Žabin opět příjemně roste z pohledu domácího týmu. Co s tím Ryabová, která už má 18 bodů, jestli správně vidím na té obrazovce, a je zatím jednoznačně nejlepší střelkyní zápasu. Na druhé straně je to s 11. 10-bodová Vondráčková. Teď trefená trojka týmu BC Nika. Další snížení na 4-bodový rozdíl. Budyk. Od hráčky domácího celku, Šelmíš do zámezí. Takže Sektivkar bude pokračovat v té útočné akci. A to i s Viktorií Ponamarčuk, která přišla na palubovku. Budyk to zkouší z velké dálky a trefuje se, tak skutečně ty trojky teď vycházejí Sektivkaru, no a to je pro Žabiny dost nepříjemné, protože najednou je z toho rozdíl jediného bodu, což se tedy rozhodla vzít za své Janey Thompson, která prostě proběhla hřiště, vypadalo to hrozně jednoduše, ta její akce, no a to včetně zakončení, 49-46 a Thompson je také na 10 bodech. Ryabová si teď vynutila faul. Michala Vacková se sice tvářila, že to tak nebylo. A stále to ukazuje směrem k rozhodčímu, že se ničeho nedopustila, ale to je tak všechno, co s tím může udělat. Teď bude sledovat Ryabovou a její dva trestné hody. Ten první je úspěšný. Tím druhým se může dostat Ryabová na 20 bodů z toho osobního pohledu. A také tak činí. Což znamená jednobodový rozdíl v tuto chvíli 5 minut a 14 sekund před koncem třetí čtvrtiny. Se náskok Žabin rozplývá, je jednobodový. Thompson. Tentokrát to byla dobrá přihrávka na Kim Royster, tak teď to je americké duo, které drží Žabiny stále aspoň v těsném vedení. Pod košem zůstala na chvíli úplně sama Polivanová, no a to dokázala využít. Teď Vacková chvíli nevěděla, komu přihrát, a tak si přišla pro míč Ondráčková. Opět ho odevzdává Janey Thompson, která v těchto minutách jednoznačně ovládá hru domácího týmu. Ondráčková jde pod koš, její střela ale byla nepřesná, a tak můžou na druhou stranu zaútočit ruské hráčky a po dlouhé době se dostala do vedení. Polianová nakonec to zkusila Ponamarčuk a neuspěla, takže je to těsné vedení, nejtěsnější možný náskok o jeden bod. Pro Žabiny stále trvá. Teď tam byly příliš agresivní hned dvě hráčky ruského celku vůči Lence Šoukalové. Nakonec si rozhodčí vybral Dariu Mahalias jako tu, které ukáže faul a připíše třetí osobní chybu. No a teď se pojďme dívat, co zase vymyslí Janey Thompson. Tentokrát přihrála na Royster už za tříbodovou hranicí a zpátky si běží pro míč. Byla trošku riskantní přihrávka, už to vypadalo, že Budyk ten míč vypíchne, ale Brňanky to zvládly, Šoukalová. Necelých 5 sekund, musí přijít střela, Vacková trefula aspoň koš tak, aby mohly Žabiny pokračovat. Obnovilo se tady ten časový limit, i když samozřejmě už na 14 sekundách. A zase se krátí, opět je to pod 4 sekundy a tak musí Thompson pod koš. A donesla ten míč až na místo určení. Ve třetí čtvrtině je to zatím opravdu americká hráčka číslo 3, která tvoří hru Žabin. Teď chyba při přihrávce Rusek 3-1, jak to zakončí Brňanky. Míč opět pro Janey Thompson a to je v tuto chvíli asi nejlepší možné řešení, protože když je někdo v laufu, proč toho nevyužít? Lenka Šoukalová tam měla dvě možnosti, vybrala si tu správnou.
Jenomže rychle odpovídá Viktoria Ponomarchuk, takže zase trošku snižuje ten náskok. Co teď Kim Royster zvládne to? Nezvládla ten pas zpracovat, ale zvládla aspoň udržet míč na palubovce. A opět ho předá Thompson. Která teď ukazuje svým spoluhráčkám, jak by si představovala jejich pohyb. Nakonec volí nalevo Vondráčkovou, jenomže ta neoklamala Ilinovou a Ruskinou opět dopředu. Teď bude za Sektivka rozstřílet Burik, tak ne. Neodhodl jsem to. Nakonec ano, akorát si připěhla na trošku jinou pozici. Neuspěla, že doskočili hráčky ve fialovém. Ale teď tam bílá přesila, respektive přesila bílých dresů zafungovala. Kim Royster nedonesla tento míč do koše, ale šel do zámezí od Ponomarchuk, takže 16 sekund mají Žabiny na to, aby pokračovali v tomto útoku. Michala Vondráčková opouští palubovku, na ní už je Beata Adamcová. A právě ta dostala míč, Thompson. Opět tam ukazuje svým spoluhráčkám nějaký signál. Linová tam teď faulovala Adamcovou a sice se po tom výroku rozhodčích hodně vsteká, ale zkrátka si připisuje druhou osobní chybu a protože to je pátý faul v této čtvrtině, tak Adamcová bude mít dva trestné hody. Hodilo by se domácím výrazně, kdyby je proměnila. Jak už jsem zmínil, tak v prvním poločase hrály ty trestné hody výraznou roli. Adamcová uspěla na poloviční úspěšnost 56-52. Riadová opět u míče. V posledních minutách nebyla až tolik vidět. Si došla pro faul a co je hodně, hodně nepříjemné pro hráčky Siktivkaru, tak jejich nejlepší členka týmu se tam sví a drží se za rameno. To něco hodně nepříjemného. Ten faul udělala Kim Royster, což je pro ní druhá osobní chyba. Takže se naproti by to mělo cvaknout, ale teď asi všichni sledují, jak se bude počínat Jekaterina Rjabová. No nevypadá to, že by měla tento zápas dohrát. Opravdu to vypadá na velkou bolest, drží se tam za levé rameno. Ty trestné hody házet nebude, ne tak. Toho, to na sebe vezme Tatiana Burik, tuto pozici, protože Rjabová by prostě nemohla. Uvidíme, jestli zasáhne třeba ještě do tohoto utkání, na to bych nesázel, ale jestli třeba aspoň do zítřejšího a nedělního. Pro Siktivkar samozřejmě velké oslabení, odešla z palubovky hráčka, která má 20 bodů a je nejlepší střelkyní tohoto zápasu z obou týmů. Ovšem teď to za ní Tatiana Burik vzala bezchybně, proměnila oba trestné hody. A minutu a nějakých 40 sekund před koncem třetí čtvrtiny je to o dva body. A teď tam Burik přečetla tu přihrávku od Adamcové. Nevím, dobře tam vystoupila. Asi to teď bude o trochu víc na kapitánce ruského týmu, když Rjabová nepomůže. No a je tady to, co je nějakou dobu bylo na spadnutí. Ilinová se trefuje a znamená to, že vyrovnává skóre zápasu 56-56. Přitom připomínám, že v úvodu druhého poločasu vedli Brňanky o 10 bodů, ale to je hudba minulosti. Teď je to zcela otevřené utkání. Šoukalová předala Adamcové, která ale dnes z té vzdálenosti okolo trojky není úplně úspěšná. A tak Burik kombinuje se Sozonovou, ta podkošna Daškevič a Daškevič se
sice dostala ke střele, ale neúspěšně. Půl minutka do konce třetí čtvrtiny. Tak co, dostane se ještě někdo do vedení, které sice nebude před čtvrtou čtvrtinou určitě rozhodující, ale může jednomu týmu aspoň trošku pomoct. Teď to jsou Žabiny, které útočí, ale už musí střílet Šoukalová, ne? Tak ještě zkusí nájezd pod koš a to už Žabiny nestihnou zakončit, navíc se k tomu vlastně ani vůbec nedostali. A tak poslední útok třetí čtvrtiny povedou ruské hráčky. 3 sekundy mají, už bude muset střílet Ilinová. Nestihla to, to by podle mě neplatilo, i kdyby to spadlo do koše, ale řešit to nemusíme, protože ten míč skončil na obroučce, no a tak tedy stav 56-56 platí po 3/4 zápasu mezi brněnskými Žabinami a ruským týmem Nika Syktyvkára. To je pro domácí asi v tuto chvíli nepříjemnější ten vyrovnaný stav, protože Žabiny vedly o 10, vypadalo to, že míří za vítězstvím a poté přišlo zaseknutí ve střelbě. Přestali se dařit útočné akce a najednou je z toho celá vyrovnaný zápas. ...22-14, to je skóre, kterým skončila třetí čtvrtina zápasu, který spolu v pátečním večeru sledujeme. Jestliže Žabiny v tomto utkání zatím dominují, co se týká proměněných trestných hodů, tak Nice teď výrazně pomohly trojky, zatímco brněnské hráčky se radovaly z úspěšných trojkových pokusů pouze 2x, byla to vždy Michaela Vondráčková, a přitom to zkoušeli 12x, tak hráčky ruského celku se o trojku pokoušeli 15x a tu úspěšnost mají výrazně lepší, trefili se 7x, no a to je to, co jim pomohlo k tomu, aby před závěrečnou 10minutovkou bylo skóre zcela otevřené. Samozřejmě domácí fanoušci a hráčky by si asi představovali, že to bude jasnější v tuto chvíli, zas na druhou stranu bude závěr zápasu zajímavý. Uvidíme, jakou roli bude hrát to, že toho závěru duelu se nejspíš už nezúčastní 20-bodová Jekaterina Ryabová, která tam odešla před chvílí po jednom ze střetů pod brněnským košem s velmi bolestivou grimasou, držela se za levé rameno a nejspíš utkání skončila. Tak uvidíme, jestli to její spoluhráčky stmelí, nebo jak se s tím vypořádají. Začala poslední čtvrtina zápasu Evropské ženské basketbalové ligy mezi Nikou Syktyvkár a domácími Žabinami Brno. Ty útočí, Vondráčková. Beata Adamcová tam byla zastavená nedovoleně. Katerin Švab. Proto je to druhá osobní chyba a Žabiny budou pokračovat v útočné akci. Teď tam Vondráčkové, ale nikdo se neukazuje, takže nakonec dlouhá přihrávka na Thompson. Adamcová vrací americké hráčce a ta se trefuje za 3 body. Důležitý moment v úvodu 4. čtvrtiny. Samozřejmě 3-bodový náskok není nic takhle dlouho před koncem zápasu, ale ten psychologický moment toho, kdo dá první koš, to určitě hraje roli. Další faul Katerin Švab, ta se tady zapisuje 2 fauly v krátký čas, připsala si svou 3. osobní chybu a vchází střídat. No a tak, jestli jsem říkal, že Katerinu Ryabovou na palubovce už asi neuvidíme, tak se omlouvám, pletl jsem se. Hráčka číslo 13 je na palubovce, což je samozřejmě dobře pro sport, že nejlepší hráčka týmu soupeře nevypadla z utkání a bude tak ruský celek pokračovat v plném nasazení. Někdy samozřejmě uvidíme, jestli třeba Ryabová
ještě neodstoupí, jestli to nepřišla prostě zkusit a jestli nezjistí, že to nejde. Royster teď netrefila ten koš a právě Ryabová míří na druhou stranu. Tak co, co je její střelba? No, tak vidíte, vypadá to, že rameno je v pořádku a Ryabová se opět trefuje, 22 bodů. Na jejím kontě osobním 58 na kontě celého týmu a tak to znamená jednobodový rozdíl ve prospěch Žabin. Ondráčková na Šlavackovou. Zpátky na Thompson a ten balon nakonec doputoval až k původní majitelce, tady Michale Vondráčkové, kterou čistě odzbrojila Burik. A mohli by tak jít hostující hráčky po dlouhé době do vedení. Ale Ryabová napoprvé neuspěla, napodruhé byla faulovaná Adamcovou. Takže bude mít dva trestné hody. Pro Adamcovou druhá osobní chyba. Žádná hráčka nemá víc než tři osobní chyby, takže nikomu nehrozí akutní vyfaulování. No, taky vyrovnáno. Ale do vedení Nika stále nejde. Nepodařilo se Ryabové proměnit i ten druhý trestný hod. Lacková to vzala rychle. Proběhla palubovku a trefila se. Tady ty rychlé a zdánlivě jednoduché body, to je samozřejmě vždy velmi dobré pro celý tým, když se na to nenadřete, ale prostě skórujete. Teď navíc Burik netrefila svou trojku, takže Žabiny můžou zase trošku odskočit. Tak, aby to nebyl rozdíl jediného koše. Sen se o to pokouší, ještě předala míč na Justinu Matuzonité a ta se prosazuje. Ryabová v souboji s Thompson, dvě asi nejvýraznější hráčky zápasu. Ryabová se dokázala uvolnit a předává na Elinovou, která pod košem našla Sazonovou, která se sice neprosadila, ale byla u toho faulovaná, takže bude mít dva trestné hody. Beata Adamcová a její třetí osobní chyba. Za brněnské družstvo na palubovce opět Lenka Šoukalová. Ale se může jenom dívat, protože Sazonová má dva trestné hody. Ten první proměňuje, snižuje na tříbodový rozdíl. Na podruhé už úspěšná není a Adamcové se podaří, chtěl jsem říct, získat ten míč, což se sice podařilo, ale až za čarou, no a to znamená, že míč zůstává v držení Niky Siktivkar. Konkrétně Burik. Jenomže Natália Daškevič tam byla příliš aktivní a faulovala. Připsala si druhou osobní chybu. To důležitější ovšem teď je, že Žaby nebudou rozehrávat, ale ještě se ano, čeká na to, až se vytře místo, na kterém je nějaká ta mokrá stopa. Toho využívá hostující trenér k takovému bleskovému timeoutu. Jeho hráčky se všechny seběhly u střídačky, tady ty, které jsou na palubovce. Co se týká Žabin, tak si přišla pro osobní timeout Janet Thompson, tu už před zápasem tam Viktor Pruša briefoval, zatímco ostatní hráčky se rozhazovali, tak Thompson tam několik minut byla Viktorem Prušou a jeho tabulí, na které ji maloval, co si bude v zápase představovat. Rozehráno, Janet Thompson tam teď tak zvláště nechala ten míč poskakovat u svých noh, nakonec se plně přeci jen zíbla, tak hraje. A hraje tak, že byla zbavená balonu, ale od Ponamarčuk šel ten míč do zámezí. A
Opět Thompsonu míče, volí přihrávku na vysokou Matuzonite. No ale ta byla mezi třemi a nedokázala najít z této pozice některou ze spoluhráček, nebo v lepším případě koš. Vypadá to, že opět Beatě Adamcové je pískán faul. Je to tak, to je její třetí faul ve čtvrté čtvrtině, celkově tedy čtvrtá osobní chyba a je to první hráčka, která má rozsvícené čtyři žluté puntíky u svého čísla na výsledkové tabuli, tady holé rosnička. To znamená, že pokud se dopustí ještě jednoho faulu, tak tam zasvítí puntík pátý, ten je červený a znamená, že hráčka nemůže pokračovat v utkání. Proto také Adamcová opustila palubovku. Následoval ale faul hráčky hostujícího týmu, tedy Jekateriny Rjabové. Pro ně je to také čtvrtá osobní chyba, což by samozřejmě bylo velké oslabení, kdyby tedy Rjabová, když už nevypadla kvůli zranění, tak kdyby nemohla zasáhnout do konce zápasu kvůli vyfaulování. Jak teď rozhodnou rozhodčí? Další faul ruskému týmu pískají. Konkrétně Viktorii Ponomarčuk, která si připisuje třetí osobní chybu. No a je to pátý faul Syktyvkaru už v této čtvrtině, což je tady hodně brzo, je odehráno 3 minuty 20. Lenka Šoukalová proměňuje na poprvé. Na podruhé už ne, takže je to 4-bodový rozdíl. A hostujícím hráčkám se podařilo ten míč získat a udržet na palubovce. Burik. Julia Polujanová to zkusila, za 3 body neuspěla. Na druhé straně míč doputovala Gondráčkové, která byla faulovaná. I když se to zase ruským hráčkám a už vůbec ne trenérovi nelíbí, ten tam teď byl hodně emotivní, Dmitrij Šumikin, ale Kateriny Elinové je prostě odpískán faul a Michaela Vacková bude mít 2 trestné hody. A zase, jak říkám, v tomto utkání si myslím, že ještě nebyl oddechový čas vybrán trenéry jindy, než předtím, než se některá z hráček chystala na trestné hody. To by se domluvili koučové. Každopádně je tu tedy oddechový čas, no a uvidíme, jestli Vacková to 4-bodové vedení Žabin dokáže navýšit. Brňanky by to vítězství potřebovali, protože v úvodu sezóny nejdřív prohráli v souboji druhého s třetím týmem loňské ženské basketbalové ligy s Hradcem Králové, tady doma o 6 bodů, poté bylo už to několikrát zmiňované utkání s USK, od kterého samozřejmě se vítězství očekávat nedalo, takže další prohra. No a pro psychiku týmu pomůže, když poprvé v sezóně zvítězí samozřejmě. I když ani jedna z těch proher nebyla nějaká ostudná, byly to proti silným týmům, tak zkrátka to nepomůže. Oddechový čas ze Viktora Pruši končí. Michaela Vacková se tedy znovu postaví na místo, ze kterého odcházela na ten timeout a bude házet 6. Hodně si odstoupila od té střely, ale nepomohlo to. Na podruhé už je brněnská hráčka číslo 9 úspěšná. Rjabová zůstává i přes ty 4 fauly na palubovce. Hostující trenér ji prostě nechce stáhnout. Jistina Matuzonite se tam okamžitě hlásí k tomu faulu na Polujanovou. Nebylo co řešit. 4. osobní chyba i pro Matuzonite, takže to už je 3. hráčka na palubovce, která si nemůže dovolit faulovat. V dresu Žabin je to ještě Adamcová v
dresu BC Nika Rjabova, která ale teď právě odešla. Nahradila jí Švab. Všichni se ale soustředí na Polujanovou. Ta poprvé neuspěla se svým trestným hodem. Na podruhé to bylo naopak úplně přesné, 65-61. No a tak Janay Thompson bude rozjíždět další akci Žabin. Zatím 17-bodová hráčka, rodačka z Chicaga v dnešním utkání. Teď si našla prostor pro střelu a trefila se přesně, 67-61. Šoukalová tam dobře přečetla tu rozehrávku, ale nakonec to skončilo pouze míčem v zámezí. Chvíli to vypadalo, že žádná z hráček z Tivkarů nechce balón. Nakonec si pro něj tedy došla Švab. Rozehrála a fialový tým pokračuje v akci. Nepřesná střela Polujanové. Dává Žabinám naději na to, aby opět uskočili, tentokrát ale tomu se neuspěla, následně Matuzorité v souboji s přesilou byla faulovaná. A bude mít dva trestné hody. Ne, tak ne, tak se omlouvám, rozhodčí ukazovala, že přerušila hru a rozhodovala Šipka, která ukazuje v případě tady těch přitahovanic o míč, tak na který tým to zrovna vychází, aby hrál s balonem. Takže všechno zpět u míče Syktyvkar. Burik. Našla Švab. Která sice nezakončila, ale byla faulovaná Michalou Vondráčkovou a tak bude mít dva trestné hody pro Vondráčkovou, druhá osobní chyba. Ta se tady zatím nemusí tím nějak trápit. To jí teď asi bude víc mrzit to, že 22-letá Švab na poprvé uspěla. Na podruhé také, takže 67-63 a necelých 5 minut před závěrečnou sirénou je to stále vyrovnané utkání. Vondráčková to zkusila za 3 body a trefuje se Michaela Vondráčková. Dnes hraje svůj zatím nejlepší zápas v dresu Žabin. Připisuje si už 13 bodů. Z toho 3 trojky. A to je samozřejmě něco, co také výrazně pomáhá. Víš, jak jsem říkal, v trojkách byly zatím výrazně lepší hráčky Syktyvkaru. Teď nedokázala zpracovat Linová tu přihrávku. Následně se vztekala, nevím jestli na sebe, nebo na přihrávající spoluhráčku, nebo na rozhodčího, že tam neodpískal nějaký faul. Teď už je Linová v obraném postavení. Vondráčková si tam opět vyměnila míč s Thompson. Tyto dvě jsou dnes asi nejviditelnější v dresu Žabin. Šoukalová na Matuzorité. No a Justyna Matuzorité v tuto chvíli končí, protože si připisuje pátou osobní chybu, byl to její pátý faul, který teď předvedla a místo ní tak přichází na polubovku Kim Royster a v posledních 4 minutách necelý nepomůže Justyne Matuzonité svému družstvu. Uvidíme, jak výrazně bude chybět nejvyšší hráčka Žabinám. Burik na Polujanovou. Polujanová opět o míče. Dere se ke střele, nějak se k ní protlačila přes Kim Royster, ale byla rozhozená a nezakončila přesně. 3 minuty 20 zbývají do konce poslední části hry. Vacková daleký pokus, který je přesný. No, teď si myslím, že hodně důležitý moment. 73-63, hostující trenér si vybírá oddechový čas.
A takhle 3,5 minuty zhruba před koncem zápasu se dostávají Žabiny opět do 10-bodového vedení a musí věřit, že to už bude skutečně to rozhodující. Syktyvkar několikrát v tom zápase už výrazně ztrácel, když se dokázal dotáhnout, ale ne přeskočit Žabiny. Vlastně myslím si, že hostující hráčky vedli jenom po úplně úvodním koši, ale od té doby už Žabiny buď vedli, nebo bylo skóre vyrovnané, do vedení nepustili ani jednou své soupeřky. I když tam byl třeba moment, kdy byl vyrovnaný stav a hostující hráčka házela trestný hod. Odechový čas hostujícího trenéra končí. Po trojce Michály Vackové, tady platí stav 73-63. Už v tuto chvíli jsme viděli poměrně výrazně víc košů než v minulém zápase, ve kterém Piešťany, ještě jednou to připomínám, porazili Dynamo Moskva 63-53. Tady Hale Rosnička na úvod tohoto turnaje, který je součástí Evropské ženské basketbalové ligy. Můžete ji znát pod zkratkou EVBL, s tím, že to V je dvojité. Teď ale zpátky k tomu, co se děje na hřišti. Aktuálně drží míč Linová, předává ho na Ponomarčuk a pana Burik. Zpátky na Ponomarčuk, chtěl jsem říct od ní do koše, ale až tak dobré to nebylo nakonec z pohledu hostujícího celku. Jelena Thompson tentokrát vybrala Vackovou. Thompson opět u míče. Zavolala si Kim Rojstrabí, tam vystavila blok. Nakonec míč pro Michalu Vackovou, která tentokrát tu trojku netrefuje, ale sama balon doskočila, předala na Vondráčkovou, ta se tentokrát neodhodlala ke střele. Předala ještě na Thompson, ta na Rojstr a 22 byla faulovaná. Takže bude mít dva trestné hody. Ve 22, to je čas, který zbývá do konce zápasu a střílí 22letá hráčka číslo 22, ale nedává dva trestné hody, proměnila jenom ten první. A tak Linová na druhé straně. Rjabová je zpátky na hřišti a to je okamžité nebezpečí pro Žabiny. Trefila trojku, 74-66 a přesně teď, dvě minuty před koncem zápasu, je skóre na rozdíl 7-8 bodů. Navíc, že by nám se nepodařilo zakončit další útok. Teď to z velké dálky zkusila Ponomarčuka. Přestože to vysoká hráčka, pivotka, tak se trefila, no a najednou je zase z toho 10-bodového rozdílu jenom 5-bodový a tak si Viktor Pruša bere asi logicky oddechový čas, ještě mu tam dva zbývaly. Není už moc na to čekat, zbývají necelé 2 minuty do konce zápasu a rozhodnuto ještě není, protože 5-bodový rozdíl se dá smazat velmi, velmi rychle. Nevím, proč jsme už dlouhou dobu neviděli na hřišti Petru Záplatovou, ta na začátku zápasu normálně hrála, ovšem to jsem jí prakticky neviděl na palubovce, myslím si, že ve druhém poločase už určitě vůbec ne. Tak snad se nic nestalo, snad je to jenom třeba nějaké rozhodnutí trenéra, že vzhledem k tomu, že Žabiny teď budou hrát 3 zápasy ve 3 dnech, tak ty hráčky prorotuje, dá jim každé nějaké určené penzum času na palubovce a Petra Záplatová je dnes tou, která třeba bude víc odpočívat, protože si nevybavuju, že by tam odcházela po nějakém střetu otřesená, ale samozřejmě stát se může i něco méně nápadného. Minuta 39, to je čas, který svítí na světelné obrazovce. Pětka Žabince nemění, toto jsou hráčky, na které teď sází Viktor Pruša, Kim Rojstr, Michaela Vacková, Michaela Vondráčková, Janej Thompson a Lenka Šoukalová. Ty by měli pomoct Žabinám k tomu, aby
zvládli udržet nebo i navýšit to pětibodové vedení v závěru zápasu. Teď Šoukalová drží míč a čeká, kdo se jí nabídne. Vondráčková na Vackovou. 6 sekund bývá na zakončení a tak jde Šoukalová pod koš, netrefila se, ale Royster doskočila, ještě tam bojuje. Komu tentokrát přiskne ta šipka míč? Tentokrát to jsou Žabiny, kdo bude rozehrávat. Co je pro ně komplikace? To je to, že na zakončení akce mají sekundu a 2/10. No a opět 10 se to celé posunulo, takže jenom 7/10 teď budou mít Žabiny na zakončení, po té, co tam byla přeštěna ta přihrávka Vondráčkové. Vacková musí hnedka střílet, to stihla, ale už nestihla zamířit, je úplně přesně. Každopádně Žabiny můžou pokračovat v akci, Janej Thompson tam získala míč, velmi důležitý moment. Ryabová tam na chvíli úplně odletěla z palubovky, teď se tam drží, ta už dnes odcházela jednou zraněná, teď dostala další ránu a Janej Thompson se trefuje, tak velmi, velmi důležitý moment. 76-69, sedmibodový náskok přesně minutu před koncem čtvrté čtvrtiny a další oddechový čas, ale to byl opravdu důležitý moment, jak tam Vacková stihla zakončit, když vhazovala Vondráčková s tou desetinovou časovou, teď sám nevím, jak jsem to chtěl říct přesně, ale prostě měla domácí hráčka 7/10 na sekundy na zakončení té akce. Vacková to stihla, i když sice netrefila koš, ale vrátil se čas pro Žabiny, balon doskočila Thompson a následně také stejná hráčka dala ten důležitý koš. A teď už to zase vypadá s Žabinami docela dobře, ale úplně rozhodnuté ještě není. Tak trenér ruského týmu Dmitry Šumichin tam teď ten oddechový čas využil zčásti k tomu, aby řekl svůj názor rozhodčím, místo toho, aby pomáhal svým hráčkám. Stále se tam Šumichin hádá s jedním ze sudí, který mu tady ještě vysvětluje svůj pohled. Nevím, kterou konkrétní situaci si tam vybral ruský kouč. Vazovat se bude z pravé strany. Přesně minuta, 60 sekund, to je to, co nás dělí od konce zápasu. Mluvíme tady v herním čase, pochopitelně. Jinak se to může ještě natahovat. Ryabová. Další z důležitých momentů, kdyby tohle padlo, tak by to ještě výrazně pomohlo ruskému týmu, ale ten míč neskončil na místě určení. A tak byl tam faul na Viktorii Ponomarčuk. Faulovala Kim Royster, takže Ponomarčuk má 2 trestné hody. Poprvé úspěšná, 6-bodový rozdíl. Na podruhé stejně tak, tato hráčka na to, že je to podkošová playerka, tak umí střílet i z větší vzdálenosti. Ovšem teď Žabiny budou pochopitelně se snažit držet ten míč co nejdéle ve své moci. 5 bodů mají náskok. Víc než půl minuty do konce a teď to nesehráli. Thompson s Roystru úplně ideálně, takže může opět dopředu Ryabová. Tentokrát ale nepřihrála přesně na Ponomarčuk, jenom že ruskému týmu zůstal míč nakonec, ale Michaela Vacková vyváží a předává na Thompsona. 19 sekund do konce utkání, 16 sekund mají Žabiny na zakončení, takže bylo jasné, že Thompson by už si počkala až do poslední sekundy a tak byla faulovaná Ryabovou, která tak udělala pátou chybu osobní, pátý faul. Jekaterina Ryabová je tak po domácí Matuzony, to je druhá hráčka, která opouští palubovku kvůli vyfaulování a Janej Thompson bude mít 2 trestné hody a to už vypadá s Žabinami dobře. 5 bodů náskok, 16 sekund do konce utkání. Navíc ten náskok už je 6-bodový.
a sedmibodový, tak domácí fanoušci už slaví, protože tento zápas dotáhnou Žabiny do vítězného konce. Vedou 78-71 nad Nikou Syktyvkar a ten zápas už se bude jenom dohrávat. Ještě to zkouší Ponomarčuk za 3 body, neuspěla, následně míč končí mimo palubovku. 2 sekundy zbývá odehrát, to už se nejspíš nestane vůbec nic. Můžeme tedy říct, že Žabiny Brno porazí tým BC Nika Syktyvkar o 6 bodů, 7 bodů, 78-71 a brněnský celek tak vstupuje do Evropské ženské basketbalové ligy úspěšně první výhrou. V tom předchozím zápase Pěšťany porazili Dynamo Moskva. Zítra se bude pokračovat, ale teď vám ještě přineseme rozhovor s některou z brněnských hráček. Tak Žabiny vstoupily vítězně do Evropské ženské basketbalové ligy, mám u sebe Lenku Šoukalovou, jak těžký to byl zápas? Tak nevěděli jsme, co vlastně od soupeře máme čekat, takže to bylo pro nás takové překvapení a byl to tvrdý tým, který se nevzdal a bojoval až do konce, takže to bylo určitě náročný.
právě je nezvyklé hrát proti týmu, o kterém skoro nic nevíte, aspoň trenéři tak říkali, že se těžko skáněli informace, většinou asi máte soupeře načtené lépe. Je to tak, neměli jsme vlastně na žádné sestřihy nebo tak, takže jsme jenom čekali, s čím se ukážou. Je to první výhra v sezóně, tak je to hodně důležité, že jste zastavili, ona zatím nebyla nějaká dlouhá série, ale že si zažijete ten pocit vítězství. Je to určitě důležité do dalších zápasů, máme před sebou další těžký zápasy zítra a pozítří, takže je to dobře, že jsme stoupili vítězně a snad budeme pokračovat. Vy ten start sezóny máte hodně ostrý, vlastně 5 zápasů během nějakých 8-9 dní, tak jak jste ráda, že jste do toho takhle vlétli, nebo byste radši pozvolnější start? Tak asi pozvolnější, ještě se nám teďka zranili nějaký hráčky, takže není tak široká rotace, takže snad se bude dařit a zvládneme to i bez ní. Děkuju. To byl tedy první hrací den turnaje Evropské ženské basketbalové ligy. Brněnské Žabiny ve svém zápase porazili tým BC Nika Syktyvkar 78-71. Zítřejší program začíná o 14:30 odpoledne zápasem Pěšťanských Čajek právě s týmem BC Nika Syktyvkar. Budeme se těšit. Best.
čem v životě opravdu záleží? Jsou důležitější vaše schopnosti anebo vaše odhodlání? Nezáleží, čím jezdíte, ale co vás pohání vpřed. Nová Škoda Superb Kombi. Na vás záleží. Taste the feeling.